95 let, tolik času už uběhlo od založení tepláren Brno. Za tu dobu se z uhelné špitálky stal podnik, který výrobě tepla a elektřiny využívá moderní technologie. Teplárny Brno chtějí do budoucna zajistit Brňanům ovzduší bez emisí. Ke klíčovým projektům patří Horkovat z Dukovan anebo podpora rozvoje elektromobility. Ranní čaj, teplá sprcha, vyhřátý domov i v zimě. Všední samozřejmosti, bez kterých si život neumíme představit. V Brně je zajišťují teplárny Brno, které mají i v 95 letech dost energie na rozdávání. Průkopníkem pokrokové myšlenky kombinované výroby tepla a elektřiny byl profesor Vladimír List. To byl profesor brněnské techniky, který se zúčastnil pobytu ve Spojených státech amerických a v New Yorku zjistil, že existuje něco takového jako dálkové vytápění. Tak přijel do Brna, šel do oblasti, kde byla řada textilních fabrik, to znamená okolí současného Cejlu, a tam vybudoval první teplárenskou soustavu, která napájela teplem brněnské textilky tehdejší. Provoz tepláren Brno byl zahájen tady na špitálce před 95 lety. Jednalo se o vůbec jeden z prvních podniků, který dokázal produkovat jak elektřinu, tak teplo. Aby mohla být teplárna na špitálce vůbec postavena, muselo být do bažinatého podloží zatlučeno na 7 000 pilot. Profesor Vladimír List si tuto lokalitu vybral právě kvůli blízkým textilkám, které zdroj energie potřebovaly. Zatímco dříve měli každá své lokální topeniště, díky špitálce dostali jeden centrální zdroj. A ukázalo se, že takovýto projekt je rentabilní a profesoru Listovi se podařilo jej zrealizovat vlastně tak, že položil základ moderního teplárenství, a to nejen v Brně, ale i v celém tehdejším Československu. Špitálka byla původně uhelným zdrojem. Postupem času byla modernizována, přešlo se na spalování zemního plynu, proběhla ekologizace hořáků na největším našem kotli a v současné době je to vyrovnávací a špičkovací zdroj. Máme tam moderní technologii. To nejdůležitější, co teplárny během své existence změnily, je palivová základna, tedy to, z jakých paliv vyrábějí energii. Ta palivová základna je velmi podstatná, protože když se nám podaří dotáhnout ještě ty projekty, které teď připravujeme, tak bychom přispěli k tomu, že bychom topili vlastně a vyráběli elektřinu bezemisně. A to je cíl nejen naší firmy, ale i města Brna, kterému se město přihlásilo ve své strategii Brno 2050. Jedním z klíčových projektů je horkovod z jaderné elektrárny Dukovany. V izolovaném potrubí do Brna poteče voda ohřátá na zhruba 140 stupňů Celsia. Díky speciální izolaci se teplo cestou prakticky nestrácí. Horkovod tak funguje jako obří termoska. Je to stavba veliká, ta trubka bude mít 42 kilometrů, či je to maraton, ale už vidíme jakési světlo na konci tunelu, protože už činíme zcela konkrétní kroky. Horkovod přinese zákazníkům i developerům hned několik výhod. Ta první a asi nejklíčovější výhoda je, že jim budeme schopni nabídnout stabilní dodávku. Bez ohledu na to, jaký bude vývoj cen komodit, tak víme, že teplo z Dukovan budeme schopni dodávat vždy. A k tomu samozřejmě budeme schopni garantovat cenu, a to dlouhodobě. Takže bez ohledu na vývoj cen energií, které můžou samozřejmě jít nahoru, málo kdy chodí dolů, tak samozřejmě tady můžeme nabídnout cenovou stabilitu. No a samozřejmě to, co nás zajímá všechny, aby se nám tady v Brně dobře dýchalo, tak samozřejmě v rámci udržitelnosti tak minimalizovat právě dopad na oxid uhličitý a naše okolí. Pro lepší ovzduší podporují teplárny Brno elektromobilitu také tím, že budují vlastní síť veřejných nabíjecích stanic pro elektromobily. Budování infrastruktury pro majitele elektromobilů je hodně zásadní. Já osobně užívám elektromobil každý den na cestu do práce.
práce, z práce i v rámci pracovních výkonů. A můžu říct, že jedna z těch zásadních věcí je, abyste měli vždycky v dostupnosti, kde elektromobil dobíjet, protože musíte ty cesty trošku víc plánovat. A samozřejmě městská firma by měla zajistit to, že v rámci města Brna pro všechny uživatele, kterých neustále ten počet narůstá, tak je potřeba zajistit perfektní pokrytí. A to je samozřejmě rolí tepláren. U svých nabíječek teplárny Brno zaznamenávají dvojnásobný nárůst vydané energie. Naši zákazníci jsou a budou, myslím tím primární zákazníci, ti, kteří nemají kde parkovat, takže přes noc dobíjí svoje auto nebo mají tu možnost, že pracují někde, kde je umístěná pomalá dobíjecí stanice, tak tam to auto nechají dobíjet. A když se dívám na trh, tak vidím čím dál tím větší posun k tomu, že elektroauto už si začínají pořizovat i občané, kteří nebydlí v domku, ale bydlí třeba v bytovém době nebo v paneláku. Elektromobilita není žádný strašák. Elektromobil je přepravní prostředek z bodu A do bodu B a přepraví vás tiše, plynule a lokálně bezemisně. Cílem je proto vybudovat ještě více míst pro dobíjení. Vize do budoucna je poměrně jasná. Ten počet aktuální, který máme něco přes 120 dobíjecích bodů tady po Brně, tak výrazně navýšit. A do roku 2030 bychom chtěli mít rozhodně víc než 500 dobíjecích stanic. Elektromobilitě se věnovala i část výstavy k 95. výročí tepláren Brno, která proběhla v nákupní galérii Vaňkovka. Ten hlavní důvod byl proto, že ono vlastně sídlí v místech, kde kdysi byla strojírenská továrna Friedricha Vaňka, která právě turbíny vyráběla. Takže sortiment tehdejší Vaňkovy strojírny samozřejmě v moderní uspůsobené podobě používáme doteď. Součástí výstavy byly také informační panely, které mapovaly celou historii tepláren Brno od založení na Špitálce až po současné moderní projekty. Nejzajímavějším exponátem výstavy byla turbína, která návštěvníkům přiblížila, jak se v teplárnách vyrábí elektřina. Je to parní turbína, je to turbína, která dokáže vyrobit nebo upravit páru pro tepelné sítě a zároveň vyrobit elektrickou energii. Hovoříme teda o kombinované výroby elektřiny a tepla. Ta turbína je zajímavá v tom, že dneska to je vysoce účinný stroj. Je to stroj, který se dnes používá prakticky ve všech teplárnách v České republice a kromě jiného má dneska v České republice uplatnění třeba i v provozech pro komunální spalování odpadu a další. Ukázka turbíny zároveň připomněla, že teplárny Brno dokážou nabídnout mnohem víc než jen dodávku tepla. Já pocházím z Brna a takže pro mě jako pro Brňáka to je firma, která nám dodává teplo, dodává nám dneska i plyn a nabízí nám možnost dobíjení elektromobilu a to, kde dneska teplárny jsou, tak to bych řekl, že je dneska teplárenská špička. Když se podíváte po České republice, tak není mnoho tepláren, které by měly jednak tak široké portfolio, to je ad 1, a ad 2 není, řekl bych, téměř žádná teplárenská společnost, která by byla dneska v takovémto stádiu rozvoje. Ani kolem jdoucí nezapomněli teplárnám Brno pogratulovat k výročí a popřát jim hodně energie i do dalších let. Já bych jim vzkázal samozřejmě dalších sladkých, ovocných 95, že ano? Tak já jim přeju dalších 95 let. Aby se jim dařilo úplně dalších 90 let minimálně. Ať se daří a ať to vydrží. Výstava měla i charitativní rozměr. Návštěvníci usedali na veslařský trenažér a společně sbírali energii. Rozhodla jsem se, že se také zapojím do charitativní akce, tak uvidíme, kolik se mi toho podaří vyveslovat. Celkem se mi podařilo vyveslovat 71 W, takže jsem přispěla 71 korunami. Teplárny celkově už dlouhodobě, jakožto městská společnost, má určitou i morální povinnost podporovat jak sport,
mládež, tak ale i charitativní projekty a tělesně postižené. A pravidelně investujeme poměrně velké částky právě na tuto podporu. Jenom v letošním roce ta podpora dosáhla 15 milionů korun právě na tuto činnost. A tato aktivita spojená právě s veslováním a s tím, aby jsme proměnili tu vyrobenou energii na peníze, tak se snažíme samozřejmě dosáhnout a stanovili jsme si částku minimálně 95 000, když už slavíme 95 let. No a samozřejmě tu organizaci budeme volit na konci celé této akce. Výstava ukázala také nejmodernější provoz společnosti Červený mlýn. Má, řekněme, parametry obvyklé v Evropě, evropských standardů a tady vyrábíme teplo na paroplynném cyklu. S vysokou účinností vyrábíme elektřinu a teplo. Zároveň zde poskytujeme služby výkonové rovnováhy, máme zde elektrodový kotel a v létě rychlý start z plynové turbíny. Výstavu Tepláren Brno, která zprostředkovává příběh minulosti, přítomnosti i budoucnosti, si mohou návštěvníci prohlédnout v galerii Vaňkovka až do 15. října.